Na koncertech nebulím, i když jsem cíťa, ale včera se dojetí prostě nešlo ubránit. Protože vy všichni, co jste byli v pražské aréně na největším koncertu kapely Dimitri, mi dáte za pravdu, že to byl výjimečný večer. My jsme to fakt dokázali, to je neuvěřitelné. Dimitri předčasem oznámili odchod zpěváka z kapely a tak jejich životní koncert měl hořko-sladkou příchuť. Byl to totiž naposledy, co jsme společně mohli na pódiu spatřit. Jeho vlastně srdce mu velilo prostě jít jinou cestou a ty už se prostě bohužel nedali skloubit vlastně s chodem takhle velký rozjetý kapely. Dopadlo to, jak to dopadlo, a já věřím ale, že si stejně tenhle ten večer užijeme jako nikdy. I když byli kluci před koncertem po 16 hodinových zkouškách značně unavený, nešlo přehlédnout jejich natěšení a obavy, co bude. Ten mix pocitu mě fascinoval. Hlavně Jirka Žior, který tu kapelu založil, je to prostě jeho všechno, jeho dítě, ten mě sem přivedl do ty kapely kluky, tak bylo smutný ho jako vidět, jak ho to vlastně trápí celý. A takže v tuhle chvíli spíš už se snažím koukat dopředu a doufám v to, že ty příští vlastně roky, co nás čekají, prostě budou minimálně stejně tak hezký a úspěšný jako doteď. Jak se hledá zpěvák? Je to těžký? Je to strašně těžký. Já jsem si tohleto prožil s tátou, vlastně když odešel Alek Prichta z Arakainu, a vím, jak je to složitý pro ty lidi, kteří celou tou kapelou žijou. Ale já věřím, že naše Dimitri rodina jsou otevřený hlavy a dají nám šanci, protože ten, kdo přijde po Honzovi, to bude mít strašně těžký. Hrozně těžký. Každopádně je nespravedlivý, když ta kapela začíná potom od nuly znova a musí přesvědčovat, že to celý nestálo jenom o tom zpěvákovi. Tak věřím tomu, že to Jirka a kluci vymysleli dobře a pojedou normálně dál. Budeš brečet při posledním songu? Já už budu brečet od prvního songu. Určitě to není konec Dimitri, protože my čtyři jsme tak silně spjatý. Tak tu kapelu jako máme rádi a je to náš život, že nedopustíme, jako aby to byl konec. A počkej, já jsem se zapomněl na to nejzásadnější zeptat, ale nevím, jestli mi to prozradíš. Už máte náhradu? Něco se tam rýsuje. Podle toho, co mě Jirka prozradil, budete příjemně překvapeni, ale oficiální oznámení nechám kapele. Tak za pár dní se opět uvidíme a možná už s novým zpěvákem.